Číselný obor 0 až 100, strana 8, cvičení 5, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. V restauraci stojí oběd 79 korun. Ve školní jídelně stojí oběd 30 korun. Kolik korun Lukáš ušetří, když nepůjde do restaurace a bude obědovat ve školní jídelně? Zajímavé srovnání, tak jdeme v restauraci. Informace je zde 79 korun, ale to je hodně levný oběd. To je bez polévky a bez pití. Tohle nemůže být celý oběd, to je jenom druhé jídlo a hodně levné. jídelně, ve školní jídelně stojí oběd 30 korun. 30 korun, to tak bývá, plus minus ale moc dražší to nebývá. Tak, výpočet, no ale nejdřív grafické znázornění. Takže 79 korun, dáme za restauraci 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Popíšu 10 koruny. 60, 70, ale pozor, 79. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A teďka ve školní jídelně těch 30. Takže kdybych měl tyto peníze, 79 korun, a nešel do restaurace a šel do školní jídelní a tam zaplatil 30 korun, tak mi zbyde ne mně, ale Lukášovi, kolik zjistíme výpočtem 79 minus 30 pozor, ano, škrtal jsem desítky, ne jednotky. Rovná se 40, na jednotky jsem ani nešách, 49. Jak zněla otázka, kolik korun Lukáš ušetří, když nepůjde do restaurace a bude obědat ve školní jídelně? Lukáš ušetří 49 korun. Lukáš. Lu. Lukáš, tohle se mi moc nepovedlo. Lukáš, hodně Lukášůš, š, ušetří, u, š, souhláska, měkké i, u, ušetří, čtyřicet, devět korun. Tak, výborně máme hotovo, no a na vás už teďka záleží, jestli budete zbytečně utrácet v restauraci za oběd, anebo se najíte zdravě ve školní jídelně.